Tak já nevím, jak Adam Myšík, ale včera slavil celý svět Mezinárodní den ženského orgazmu. Že jste o tom nevěděli? Já taky ne, nevadí. Všechno se dá napravit a takový den si můžete oslavit kdykoliv a jakkoliv. Ostatně víte, kdy žena prožije šokující sex? Když domů místo orgazmu přijde manžel. Dámy, viděli jste se někdy při orgazmu? A napadlo vás se přitom ještě nechat vyfotit? Několik žen se dobrovolně nechalo v tomto okamžiku zvětšnit originální metodou, kdy vzniká pouze jeden a jediný neopakovatelný snímek. Výstava jejich tváří v okamžiku vyvrcholení začala symbolicky na Mezinárodní den ženského orgazmu. Bylo asi ta hlavní motivace se takhle předvést. Pak už ten stud šel stranou a nakonec byl i orgasmus. Tak jsem obdivovala nejdřív tu krásnou mašinku fotografickou, no a pak to nějak jako dopadlo. Vibrátor v ruce a bylo to blejsklý, ale v pohodě. Je to emoce, je to velmi silná emoce a je krásná, takže já se snažím svůj život nějak uspůsobit a obklopit se krásnými věcmi a krásnými ženami a krásnými orgazmy, takže to je proto, co tady je. Obličeje žen v okamžiku orgazmu obdivovali především muži. Nechal byste se vyfotit u orgazmu? Ne, já určitě ne. Myslím si, že jsem na to moc introvertní člověk. Nestyděl byste se třeba? Ne, proč? Když to má být nějaký umění, když je to nějaký zajímavý projekt, tak proč ne, když je to jako, nechci říct kulturní obohacení, ale prostě něco jiného, něco nového, něco zajímavého. No. Jak dlouho vám trvá, než dostanete orgazmu? Ježiš. To nepočítám. Tak 6 hodin. To je jak kdy. Jak kdy. U těch pánů je to takový žádoucí to oddalovat, tak si to po druhé poloviny v podstatě moc neužijeme. Sama se sebou tak 5 až 10 minut zhruba a co se týče partnera, tak tam záleží na tom, jak je šikovný on, jakou techniku zvolí. S partnerem to může trvat opravdu dlouho a většinou spíš nikdy. No co dodat, pokud nemáte plán na dnešní večer, tak si to zkuste doma taky spočítat a třeba se u toho i vyfotit. Daniela Révaj, Prima FTV.